Do digitální knihovny Kramerius se dostanete přes webovou adresu kramerius.svkpk.cz. Naleznete v ní například vybraná německojazyčná periodika vydávaná v Plzni v druhé polovině 19. století a informující o místních i nadregionálních událostech. Dataset zahrnuje Pilsner Anzeiger, Der Pilsner Bote, Pilsner Reform, Pilsner Tagblatt, Pilsner Wochenblatt a Pilsner Zeitung. Všechna metadata, textový obsah a obrázky stránek jsou dostupné v rámci API.